Tak, čus lidi, je tady ta 206 a psali jste si, já jsem akorát házel fotku na Instagram a psali jste mě, že byste se přimlouvali k testu. Já si myslím, že na tom není co testovat, jo? Tyhle svářečky jsou třífázový, trafa, od Omikronu vždycky chodili, budou chodit pěkně, jo? Nevím, co na tom chcete testovat, ale budíš, navíc si myslím, že jsem nějakou ominu měl rozdělanou, ale asi to bylo bez testu. Asi to bylo bez jakoby oblouku. Takže dobře, no. Tak aspoň uvidíme tu, já jsem si myslel, že já si myslím, že to byla 246, že tu, co jsem měl tady, tak to byla ta silnější. Mezitím teďka jsem včera vsypám uvezl 246, takže mě tady zůstala 206. Mělo by to být naprosto stejný, akorát, že tam bude samozřejmě slabší trafo, jo. Ale jinak kasle je naprosto stejná, jo, to vybavení, všechno je stejný, akorát je tam prostě slabší trafo a je podstatně levnější ten 206, ale nemá takový to zatížení a tak, no. Takže já nevím, jak dalece ji študovat, vezmeme to nějakou rychlou verzi a hlavně si teda odzkoušíme na oblouku. Na tu vidlici nekoukejte, tam už samozřejmě, já už vím, co zákazník bude potřebovat, takže oni to standardně dodávají s 5 kolíkem, ale s 16. Takže kdybyste někdo chtěli za krásné ceny 5 kolíky 16, asi 10 jich tady mám, nevyužiju, nemám je, nevím, za pár peněz. Tak. Takže omina, poznáte ji podle tohohle krásného loga a podle krásné žluté barvy. Je tady akorát na štítku, teda tady budou jiný zatížení, oproti té 246, 100% je teda 135 A a 40% zatěžovatel je těch 200. Jo, tady pak máte proudy, jo, pokud se chcete podívat, jestli vám to utáhne jistič. Jo, může se stát, že v těch nejvyšších proudech prostě vám vylítne nějaký jistič citlivější, jo, protože to je zprůměrovaná hodnota, jo. A ty zákmety tam jsou opravdu velký. Proč já jsem si nerozsvítil? Děkuji za donate, pořídím si určitě další spínače. No, můžeme se pokochat tím podavačem, co si myslím, jako, že je pěkný, hlavně ty dvířka se mi líbí, jo, že to není tím oddělávacím celým krytem, ale mají to prostě na pantíkách a na dvířkách, to se mi líbí. Pak tady mají, včera řekl pan pěkně, že tady mají prohlupáky, abyste věděli, kolik tam je drátu. Já nevím, no, prostě otevřít a podívat se, to není problém, že jo. Čtyřkladka nepřekvapí, ale neurazí. Jo, je to prostě to, co já jakoby nevyzdvihávám, tak jsem to chtěl říct. Nejsou tady ložiska nahoře, nebo pokud to si myslím, že určitě ne, jo, takže se to časem vychodí, ale bude to chodit, jo, dokud se to prostě nevydře a budou potřeba vyměnit akorát ty kladky. Jo, jinak ten přítlak není žádný světoborný, jo, není to přítlak, který by bez problému utáhl 0,8 drát na 5-metrovém hořáku. Vždycky tady bude trošičku chybět ty dvě ramínka, ty prostě přítlaky nebo ty podávání, který já mám rád, však už víte, jak to je. Co můžu zase pochválit, je tady krásný motor, nějaký 100 wattáček. Ten zas tomu dodá trošku více muziky. Tady, čeho jsem si teďka všiml, že konečně taky někdo tady dbá na nějaký průchody, jo. Takže tady mají krásnou prostě gumovou průchodku pro hadičku. Tady takhle je ta eurokoncovka, eurokonektor, všechno pěkně udělaný. To oko, když je to dobře dotáhlý, tak to nic neudělá, ale časem se občas se stalo, že se to prostě rozvolnilo a to místo se tam vypálí.
Hele, všechno se to dá oservisovat, takže tady není žádný problém. Unašeč na 16-kilové cívky, kastle je nýtovaná, což si myslím, že je naopak dobře, protože když byla svařovaná kastle, tak to hodně praskalo. Tady přece jenom ty nýty maličko odpustí. Jinak tady je panílek na nastavení předfuku, dofuku a dohoření drátu. To dohoření drátu já jsem musel nastavovat u té 246, co odešla včera, takže si myslím, že tady to bude dost podobný. Takže když si pořídíte tuto svářečku, tak když se vám bude zapíkat drát, tak je potřeba si ho nastavit tam. No, tady máme čelní panílek. Ta barva se mně líbí. Madlo je příjemný do ruky, je to všechno jeden kus. Nic tady extra není, jsou tady body, stehy, posuv od jedničky do jedenáctky. Já co říkám, laicky, když se mě moc, nebo když chci, aby ten zákazník věděl, na který odbočce co má nastavit, já říkám, že to je skoro spřažený s číslama, jo? Takže vy, když budete svařovat na čtyřce, tak si dáte čtyřku posuv plus minus něco, jo? Ale většinou to tak vychází u těch svářeček. Nevím, jestli to tak má ten výrobce udělaný schválně, ale většinou to tak vychází, jo? Hlavní vypínač. A tady mají solo, omikronáci mají solo vytažený přepínač dvoutaktu, čtyřtaktu, což si myslím, že je lepší, než to má třeba jiný výrobce, třeba Alfa to měla tady na tom. Jo? Když jste zapli body, jenom jste sepli ten spínač na tom potenciometru, tak svářečka běžela ve dvoutaktu a čtyřtaktu. Nevím, jestli to bylo na tomhle nebo na tomhle. No a tady už je to vytažený prostě zvlášť, takže super. No, jediný, co mě trošku mrzí, je tohleto. Jo, že tam třeba nedají rychlospojku a navíc tady je prostě ostrá hrana, jo. Si myslím, že by to do budoucna mohlo prostě tu gumu proříznout, no. To co vždycky u něčeho se něco najde. Tak mrkneme asi dovnitř. Já to rozdělám a podíváme se a pak s tím půjdeme zasvařovat. Jinak, co už jsem říkal, tak Omikron jako snad možná už poslední tady zdejší výrobce dává pořád ty český kleště, takže za to velký palec nahoru, že spolupracují s českou firmou, jo, takže tady jsou sice 160, ty slabší kleště, asi kvůli ceně samozřejmě, že na tom ušetřejí, ono když vyrobí x stovek kusů za rok, tak na těch kleštích prostě, když si spočítáte, že to je třeba o 40 korun míň, tak hol to prostě nějakou korunu udělá. Jo, a oni i tyhle ty 160 vydržej, protože to je stejně spojený s tou mědí pěkně k oku. Jo, takže fungují bezvadně. Dívejte se, jak je to hezký, když je to nový. Jo, a mají přikostřený kryt. Jo. Mají přikostřený kryt. Takže dobrý. To je tak hezký, když je to nový všechno. Tohle to už mají umikroňáci hrozně dlouho. Což je velice chvályhodné. Víte, proč to tam je? Protože když dotáhnete tuto matici 17, tak ten ventil se většinou protočil uvnitř a urvaly se kabely, takže takhle se nemá co protočit. Takže výborná věc, tady ten ventilátor. To už jsem říkal, to vyměňovat nechceš, protože ty šroubky jsou tady nějak vevnitř záhadně. Takže se těším, až budu vyměňovat svůj první ventilátor u Omikronu. Trafičko pěkný, jo, tam na tom nic není, mají to všechno krásně všechno poházaný. Jo, úhledně zasilikonovaný vršky, víte proč? Protože tam nejčastěji padá binec a právě kvůli tomu odcházejí trafa, jo? Protože trafo je vlastně elektromagnet, že jo? Tak když tam nalítá kovová špona nebo kulička nebo něco, tak to prostě vymlátí, vynutí zevnitř. Takže to je častý zdroj poruch tohleto, takže to je dobře, že to mají udělaný. A vypínač, přepínač, samozřejmě zabaleno. Mají to úhledně, no, mají to pěkně. Stykač už
asi China kontaktor, ale s těmahle nemám s těma nějaký žádný špatný zkušenosti, prostě choděj. No. Je to prostě dvoustovka, no. Je to dvoustovka mašina, je to všechno takový menší trafičko, to je jak z Delty. Filtr krásný, mají takhle modulově udělaný. Trafičko ovládací. Tady je ten panílek s těma potenciometrama nebo trimrama. Jo, tam vzadu je deska ovládací, tu asi neuvidíte. A usměrňovač pořádnej, ale ona je to PTS 180. Jo, to je normálně dimenzovaná na těch 200. Bez problémů. Tepelka. Dvě tepelky, jedna na chladiči, jedna na trafu. Takže tady je to všechno prostě pěkný, no. No, to jediné, co je na prd, je tohleto, jako furt. Jestli se na to někdo dívá z Omikronu, tak by to chtělo ještě tady zajistit nějak ten kabel, protože když za něj lehce zatáhnu, jo, ne, jenom se tady palcem opřu, tak ho prostě vytáhnu a to samý bude na druhou stranu. Jo. Takže to samý je na druhou stranu a vytrhne se to prostě, no, se stykačem. Vůbec to nedrží a ta matice je dokroucená až do konce. Jo, takže na tomhle tom bych ještě třeba zapracoval, něco prostě vymyslet, ať to drží. Takže tak. No, jinak dobrý, no. Jinak je to dobrý. Mně osobně by se tady spíš líbila rychlost spojka tady v tom místě, než takhle nechat čučet kabel, ale to už je věc, která není vlastně nějaká fatální, no. Takže tolik svářečka zevnitř, vzadu samozřejmě ploška, nátlakovou lahev, plocha, je to pozink. Takže to je trošičku korozi vzdorný, jo, a můžeme ji odzkoušet. Tady ještě jsem vám možná neřekl, že je tady takhle zásuvka pro předehřev. A 3.15 pojistka odjištěna. Takže tak, to je vše. Dneska ještě to bude bez klíčka, bez tmavýho, ale už mám vymýšlený, jak to udělám. Normálně si koupím kuklu a udělám si normálně samozatmivací filtr na foťák. Tak, zapneme. Nejdřív ukážu tupý sváry, sešteru si svářečku, mám si svoji obterelku. Takže uděláme nějakou prostě klasiku, jo, vemu nej na tupo nejdřív a pak uděláme nějaký ten kouťák zase, protože to mi jde tak akorát, na to mám atest, tím jsem si prošel. A nevím, tam není co asi moc řešit, jo, prostě zapnu svářečku a většinou to tak nějak mají udělaný, že to souhlasí, takže jediný co, že Omikron nemá navádění drátu, pokud se nepletu. Omikron nemá navádění drátu? Asi ne. Asi nemá. Jako mě to nevadí, jo, ale... Tak, máme tu. Na Slovensku jsme šporohliví, jak říkal Martin, takže zatáhneme drotík. A dáme si tam odbočku 4, posuv dáme, zkusíme taky na 4. A zkusíme zavařit. Moc drátů. Moc drátů. A dlouhý dohoření, jo? Teda krátký. Vidíte, že se mi přilepil drát
do svařence. To je proč? Já všechny svářečky, které prodávám, také zkouším, aby už s tímhle člověk nemusel zápasit. Protože spousta lidí prostě ani neví, že se to tam dá nastavit, neví, co to dělá. Oni si myslí, že tam je závada. Jo, takže nejlépe, když si to prostě zákazník odzkouší na místě a je vyřešeno. Takže já teďka nastavím dohoření drátu. Tak dáme. To už bylo lepší, já to slyším na stykači. Jo, to je dobrý. Jo, a je vyřešeno. A je vyřešeno, takže teďka už jenom zasvařujeme, uděláme nějaký dva tupý sváry. Prostě musíte slyšet tohle. Na 0,8 na COčku to prostě tyhle ty svářečky nemají konkurenci, jako jo, to je třifázovka trafová. Vaří to pěkně, jo, a nemám důvod tam nic hanit, jako jo, tady v tomhle. Zkusíme si teda nějaký kouťákos, mně se zdá, že mě tam má málo plynu. Je to možný. Jo, mám. Tam málo plynu, proto mě je to černá. Úžasný zvuk. Jo, tím, že to takhle krásně svařuje na tom COčkovým plynu, jo, který je vlastně nejlevnější ochranný plyn, který můžete sehnat ke svářečce, tak je to úplně prostě ideální řešení někde do domácí dílny, jo, nebo do nějakého menšího provozu, kde prostě vaříte takovýhle tenčí plechy. Jo. Ta 206 není žádný proudový zázrak. Jo, je to přece jenom taková něco podobného jako ta Delta, že jo, 180 je to. Kolik to má nějaký zatížení? Jo, máte tady 100% zatížení 135 Ampér, jo, což není jako mnoho. A 40% 200 Ampér, jo. Ale jako stačí to. Tak, já si k tomu přinesu nějaký plíšek, druhý. Mám nastříhaný plechy od mého odběratele, děkuji Boši. Aktivně využívám. Skoro mě přijde škoda je používat, takový krásný plechy. Je mě toho líto, ale... prostě tak to je. No, zkusíme tam stříhnout nějaký kouťák. Já si myslím, že proudu tam je asi akorát na moji postupovou rychlost. Ok, prohlej ten plech, no, tak tady je mezera, no. Stehnem. Odbudujem teda. Tak. No, zkusíme to teda, no. Jak na tom budu zase s rukama, s mýma šikovnejma, nešikovnejma. Zpráva, jo, mě posílal mě borec odběratel pojednání, technické pojednání nad svařováním doprava, zprava doleva anebo zleva doprava. Jo, svařuje se oběma způsoby, každý má své pro a proti, samozřejmě už si to zase nepamatuju.
Nic moc. Chtělo by to zase udělat nějakou praxi větší. Tady jsem jel pomalu a tady už to bylo dobrý. Ještě zavařím druhou stranu. No jasně. Vaří mě Pertinax. A dobrý, tohle už bylo lepší, no. Vaří mě Pertinax. Takže ano, viděli jste. Svářečka si zaslouží. Ještě se půjdeme podívat na ten svárek. Půjdeme se vychválit. Tady je ta první hrůza, tady jsem měl pomalej. Tady pak jsem zrychlil, se mě ohřál plech. A tady je ta druhá strana. A jako jsou tam chyby, ještě by to chtělo vylepšit, ale myslím si, že je dobrý, hele. A tu výjdu mojí. Takže to je vše? Chtěli jste to? Máte to? Chtěli jste to, máte to, ani čtyř tak jsem nevyzkoušel, ale tak to ano. Takže doufám, že se vám video líbilo. Zanechte tu prosím like, odběr a mějte se krásně a čus. Jo, takže použiju tenhle ten motor. Sirény. Bože ne, koronavirus útočí. Co to říkali? To leťák. A všichni tady umřeme. Bohem lidi.